Thank you.
Dámy a pánové, těžce se mě dýchá, těžce se mě mluví, ale mám před sebou milou povinnost a pro mě velkou radost. V tomto okamžiku si předáváme na pódiu pomyslně nejen saxofon a klarinet, protože Irwin za okamžik vystoupí v Hindemithově kompozici Ludus minor, ale my si předáváme i řízení nadace Bohuslava Martinů. Jsou mezi vámi určitě mnozí, s nimiž jsem mohl spolupracovat a chci jim poděkovat za velmi příjemnou, pro mě inspirativní a smysluplnou spolupráci. Irwinovi chci popřát, aby měl stejně tak štěstí na spolupracovníky, jako jsem měl já. A samozřejmě budu se snažit být nápomocen i v rovině velkých zkušeností a malých sil. Takže děkuju pěkně, Irwine, hodně štěstí, ať se vede a ať nadace Martinů plní i nadále poselství, které jsme dali, protože Martinů byl velkou osobností a my si to musíme stále připomínat. A já jsem mimochodem do posledního rozloučení v hudebních rozhledech napsal, Martinů byl světoobčanem, nikoli světoběžníkem. On dokázal opravdu proměnit a ozvláštnit kulturu ve všech zemích, ve kterých byl. Vzpomenu nejen na Francii, Spojené státy americké, Švýcarsko, Itálii, všude vyšlápnul výraznou stopu. Je na nás, abychom tu stopu uměli udržet v širokém světovém povědomí. Moc děkuju.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.